Jedeme? Jedeme. Dobře, tak zdravíme všechny fanoušky Most Night Ride. Všichni, kdo si tady to pustí, přejeme vám všechno nejkrásnější do nového roku. Dneska jsme udělali tady to video, respektive děláme tady to video, protože si chceme popovídat s klukama, jak se mají, jak žijou, jak jim třeba koruny od nás pomohly, koruny od vás pomohly, a aby jsme to trošku uvedli na pravou míru. Když tak začneme asi Láďku. Maty, představte se, klidně Láďo, začni. Ahoj, já jsem Láďa Slapnička a vlastně jsem účastník Most Night Riderů. Yes, klidně. Kluci, klidně nám řekněte něco i o sobě, tak jak jsme se o tom bavili, prostě o tom vašem zranění, úplně nějak jenom to se sumírovat, protože lidi vás znají, ale jenom prostě, aby věděli, o co go. Ať... Tak mám začít, jo? Píďo, můžeš. Jo, tak já jsem Láďa, je mi 18, jsem z Mostu a vlastně ve 14 se mi přihodila nemoc, autoimunitní zánět míchy, vlastně jsem přišel domů ze školy a z ničeho nic jsem ochrnul, bylo mi špatně. Vlastně teď to jsou 3,5 roku, co jsem na vozejku, aktivně sportuju, snažím se jako na sobě makat, dělám všechno pro to, aby to bylo v pohodě a sportuju. Teď jsem si udělal řidičák, snažím se dodělávat školu, takže jsem spokojený a hlavně to zdraví, aby přálo, no. Zkoušel jsem jezdit na motorce, říkali, že to nejde, ale všechno jde, takže vozejk není taková překážka. Já jsem viděl, že jsi byl v Pitlandu dokonce. Jo. Máš úplně takové zkušenosti na bajku, což je mega dobrý. A plány nějaký jako na větší mašinu jsou, nebo spíš zatím tak zůstaneš u Pitu a uvidíš? Jo, tak jako líbila se mi ta Matyho, no, ale jako... Tak ti mají zde Matymu mašinu. Až bude kupovat novou, tak asi se ozvu, no. OK. Maty, když tak, jestli dáš taky něco podobného, ať se dostaneme trošku do varu a pak už si můžeme povídat normálně. Jo, určitě, tak všechny zdravím, jsem Maty, mi 31 a jsem teďka, to je 14 let, co jsem po nehodě na invalidním vozejku. Stala se mi nehoda na motorce 17 a kdy teda vyjelo auto v protisměru v jednosměrce proti mně, ještě to bylo v zatáčce, takže to bylo jako hodně rychlý. No a vlastně teďka je to třetí rok, kdy jsem se vrátil zpátky na motorku. Na vozejku jsem vyzkoušel všechno možný, ale úplně jako prostě furt něco nebylo v tom životě moc, prostě ty motorky dávají mi to život, prostě motorky jsou teďka pro mě to nejvíc a jsem šťastný, že můžu jezdit dál na motorce. A to je teďka to hlavní, čemu se jako věnuju, no, plus asi jako svý zdraví, který teda teďka jsem trošku zanedbával to cvičení a to, ale musím se do toho dostat zpátky do formy. OK. Svátky byly dlouhý. No, to už před svátkama, no, už se to období je takový delší, kdy se to flákal, ale už se to jako zašlo hodně projevovat. Teďka právě, když jsem byl poprvé na podzim v Pitlandu, to bylo už skoro v zimě, někdy v listopadu, koncem listopadu, tak se mi v životě nestalo prostě po první jízdě a už jsem se koukal po červený a už jsem chtěl do depa a mě prostě totálně stvrdly ruce až takový způsob, že to bylo jako nebezpečný. Takže to mě probralo, říkám, a takhle to nejde, prostě musím se dostat zpátky do kondice. Yes. Jako každý, kdo byl někde na okruhu nebo i v tom Pitu, lidem to asi nejvíc připodobníme, takže kdo byl někdy třeba na motokárách a nikdy nebyl na motorce, tak prostě sám víš, že prostě po 15 minutách na té malé motokáře člověk sleze a je úplně vyždímaný, takže to je dost podobný, bané náročnější. Takže určitě souhlas. No a co šťastný nový rok? Jak jsi to prožil, kluku ušatej? No, já jsem to prožil v poklidu doma a právě s tím prostě cvičil jsem hlavně. Samozřejmě jsem chtěl na motorku, no to se nepovedlo úplně, ale aspoň jsem cvičil a byl jsem v poklidu, ani jsem nepil, neměl jsem ani jeden drink, ani pivo. A radši, jak říkám, potřebuji se dostat zpátky do kondice, chci hlavně jezdit na motorce a potřebuji se do toho dostat prostě, aby to tělo fungovalo, aby to všechno fungovalo a třeba i bylo v případě jako nějakého pádu, abych na to byl připravený prostě i fyzicky, zpevněnej.
To 100% no, jde určitě hlavně o to nějaký bezpečí, že jo, a určitě nechceš prostě, protože ty chceš závodit, že jo, to je vlastně tvoj náplň, kterou bys chtěl dosáhnout, umístěvat se nejlépe na nějakých superpozicích a co si bude, kdo zrychluje, ten padá, kdo nezrychluje, nepadá, ale to ty úplně nejseš. My moc dobře všichni víme, jaký jsi šílenec, takže určitě držíme tady v tom palce, každopádně, aby jsme se nějak dostali k tomu, co vlastně ty si teďka musel zažívat, co to. Já vím, když jsem u tebe byl, že to bydlení prostě nebylo nic moc. Vím, že vlastně ty koruny, který se nám podařilo vybrat, který prostě lidi byli ochotní prostě nám věnovat, tobě věnovat, Vládíkovi věnovat, tak ty jsi za ně udělal novou koupelnu. A já jsem teda čuměl, co všechno si za to dokázal udělat, bomba, jakože brutál. Vím, že když jsem tam byl u tebe tenkrát, tak to bylo prostě úplně jako staveniště, jakože obrovský skot, který ty si musel vlastně sjíždět do koupelny, že jo, prostě úplně jako šílenost. Takže brutálně když tak nám to popiš ty, ať to neříkám já, protože my spolu občas zavoláme, takže já to vím, ale lidi to nevědí, tak jestli řekneš. Jo, děkuju moc, teda chci poděkovat všem lidem, kteří mě podpořili, i vám, že jste vybrali mě, komu to dáte. Mě to v tuhle situaci teda jako fakt hodně pomohlo. Mohl jsem, samozřejmě jsem měl ty myšlenky dát to do motorky nejlépe, a to prostě vůbec nepřipadalo v úvahu. Teď jsem to prostě musel dát do bydlení a jak říkáš, ty jsi to viděl, jak to vypadalo a co se tady udělalo, a takže mě to mega pomohlo. Teďka prostě už zbývá prostě pár prací a bude to úplně hotový a bude to pak taky všechno mnohem snazší, jednodušší. Yes, takže děkuji moc krát, děkuji všem, kdo mě podpořili takhle. Yes, já si myslím, že všichni lidi, kteří fakt přijeli a to, tak se mi hlavně líbilo, že fakt na tom sraze spousta lidí poslouchalo, když jsme se bavili s váma, strašně se mi líbilo vlastně, jak tam byli kluci od té letecký a měli ten simulovaný pád, tak bylo brutální, kolik fakt lidí stálo a prostě, když to řeknu úplně na rovinu, tak drželo hubu, poslouchalo, zajímalo je to, jo, že fakt prostě každý to slovo, co tam Bobarďák tam říkal, tak hltali, takže fakt jako brutální. Jestli ještě do toho můžu takovou suvku, to se mi taky strašně líbilo, protože mně se právě stalo to, že já jsem měl zlomený vás, někde prostě první obratel a vlastně to, že tam v tom autě, který mě srazil, tak zrovna na polici byla zdravotní sestra, věděla, co dělá, tak díky tomu jsem asi přežil, protože tam stačil asi špatný pohyb a ten první obratel, to by byl jako konec. Yes. Takže to, co tam, ta simulace, to bylo bezvadný, přesně tohle to tam zmiňoval, ukazoval. A stát se to prostě může kdykoliv, je dobrý jako vědět a být připravený na to. Určitě. 100%. Souhlas. My jsme jako celkově byli fakt překvapení tím, že jsme to vlastně dělali poprvé takhle na celý den, tak i s klukama jsme se bavili, jakože jsme byli překvapení, kolik lidí prostě fakt dopoledne přijelo, ať už na ten dětský den, ať už prostě tady na tu kaskaderskou show Kuby Kala, že jo, která byla prostě brutální. To je prostě jako mimozenšťan ten kluk. Takže teď je zrovna jako mechanik. Yes, koukal jsem do prdele, no. Teď mi padlo jméno, jak jsem mu zamotal ten ostnatý drát. Adam Pešler. Adamovi, tak to jsem říkal úplně, že šílenost, jakože do prdele to musí být strašná držka, když si takhle vymete ostnatý drát dokola, prostě teď přes ty muldy tam někdo letíš, to musí být brutál. No každopádně, co ty, Láďku, na co jsi použil prachy, pomohli ti nějak a tak dále? Jo, určitě pomohli. Peníze jsem ještě nepoužil, no. Teď vlastně jsem si je přispěl na auto, takže jako, co mám našetření, tak jsem si dal k tomu a teď mi vlastně jako do státu přišlo schválení, že mi schválili ten příspěvek na auto, tak to jsem rád. Mega dobře. Že až to budu mít peníze, tak hned budu koupit auto a bude to svoboda, no. A ty peníze mi určitě tam jako dost pomohly. A sice jako to není nějaká extra částka, ale jsem za to spokojený, protože jako prostě jde vidět, že lidi jsou dobrý a prostě něco nám taky k tomu přispějou. Yes, je tak, 100% jako fakt, my když jsme vlastně začínali vůbec tady to plánovat, tak jsme si vůbec jako říkali, jestli něco prostě to, aby právě pak lidi nepřišli a jako neobládili nám to v hlavu, že vy jste tady vybrali prostě kluky 2000, jo, a víš, a prostě takový ty stresy, že děláte to poprvé tohle, já říkám, ty to je průser, ty nás budou linčovat, my jsme tady udělali prostě charitativní akci, ty nás poženou holem. Vlastně kvůli těm penězům mám, nevím, cca budget 400 000 a
chci si koupit teda něco, aby mělo třeba paměťové sedačky a nebylo to tak starý a já si myslím, že jako mi to dost pomohlo, abych něco pořídil za tu cenu. Skvělý. A ty jako máš vyhlídne nějaký auto, co bys chtěl? Jo, tak já dost koukám na Superba. OK. Je docela fajné a je velký hlavně, má to velký kufr, ale nevím, jestli sedá nebo kombík, ale asi ta oktávka nebo Superb, no. Kolik vůbec stojí takhle předělání jako auta? Protože ty budeš mít speciálně nějaký asi řazení, že jo? Nebo... No jasně, no má tu páku, jakýsi Maty ví, že jo, určitě, od hurta a oni ti to proplatí. Ale musíš to první zaplatit ze svých a pak ti to proplatí. OK. Je to tak, ne, Mate, myslím. OK. Já myslím, že to je tak, že ty platíš 10% z té částky celkově. 40 000 nějak, no, myslím, že to. Tak budeš platit 4 000, no. Ne, že ono to stojí asi 100 něco. Okay. Jo, a ty budeš platit 40 ze svých, jo. No, 40 ze svých, něco takového říkal táta, no. Ale nevím teda přesně, já jsem měl za to, že to je 10% z té celkové částky, no, ale teďka taky nevím, třeba jestli se to nezměnilo. Je to možný, no, je to možný. Víš, jak nemáš kováky, nejezdíš. To má taková palka, ty jo. Přitom to koupíš na AliExpressu, ty za litra, že jo, a nic neřešíš. Ale tak my ti to objednáme a to tam všude instalovat. Jo, Tam no. bude Láďa DK. Tak vás pak považuji. Asi. Dobrá, Ale chlape, tak- pojďme se nějak dostat pomalinku k tomu shrnutí, ať tady jenom netlacháme. Pojďme se dostat ke shrnutí toho srazu. Pojďme třeba, Pavlík, jestli nám řekneš něco, jak si to líbilo, s čím jsi spokojený, s čím nejseš. Protože my jsme se o tom úplně ještě neměli možnost tak moc pobavit, takže teďka se tady jdem vlastně trošku pohádat. Prý pohádat, ty vole. Ale tak jako na to, že to byla první akce, taková dlouhodoba, na celý den, že jo, takže strašně super, jo, takže po těch pěti ročnících, když se vlastně ze 100 lidí vyšpalo prostě na kolo tisícovky, to je prostě masakr, že jo, to prostě prostě kam jsme se dostali, že jsme si říkali, no, tak na ten první ročník přijde třeba 10 lidí a když tak to nějak spácháme sami, že jo, ono to potom rostlo a je to prostě neskutečný, že jo. Jo, to prostě, když slyšíš ty ohlasy, že prostě ti lidi říkají, že prostě přijeli na náš sraz a že prostě zašli kvůli nám jezdit na motorce, to je prostě úplně boží, že jo. Takže jako maximální spokojenost, no, jsem zvědavej, kam se dostaneme dál, no. Kam to Je bude. to brutál. Souhlas. Hlavně celkově mě prostě jako strašně baví vlastně ta změna toho pohledu těch lidí, víš, jako ze začátku prostě vlastně jsme byli takový jako vyvrhalové, když to řeknu blbě, a dneska s námi prostě Město Most totálně spolupracuje, jo, jdou nám na ruku, za což jim samozřejmě mega děkujem a prostě chtějí s náma tu akci dělat, jako jo, teďka nám vlastně i volali, kdy už máme další termín, což jakože brutál, my jsme si chtěli dát odpočinek, takže jsme to úplně neřešili, ale asi teoreticky můžeme oznámit lidem, že další termín bude, protože jsme si uvědomili, že tohle dělat chceme určitě, aby to mělo nějaký přesah, chceme to zvětšovat, chceme to dělat kvalitnější, chceme, aby to ty lidi bavilo a myslím si, že tady v okolí nic takového jako velkého úplně není. Vlastně letos jsme, ačkoliv s nikým nesoupeříme, říkáme to od samého začátku, nikdy jsme to nedělali, nikdy to, tak jsme se dostali prostě na výborný čísla, které jezdí v podstatě do 10krát, 50krát větší Prahy prostě a do Hradce a tak dále, takže za mě to geniální a jako patří v obrovský dík vlastně lidem, kteří nám tam jezdí, protože s kýmkoliv se právě bavíš, tak málo kdy se mi fakt stane, že s někým bavím a někdo mi jako řekne, hele, vy děláte bordel v Mostě jako v noci, jo, spíš právě naopak se setkáváš s tím, hele, moje dítě tam prostě přišlo, byli jsme tam spolu na dětském dnu, potom jste tam svezli na čtyřkolkách, prostě od té doby prostě moje dítě o něčem jiném nemluví, takže to dopadlo fakt úplně brutálně dobře. Vlastně Maty se chvilku projel, i když ne úplně dlouho, což víme proč, jo. To bych tady asi úplně nerozmazával, prostě o někoho budeme víc oblíbený, o někoho nebudeme tolik oblíbený. Ale s tím asi... To není možný. Ne, s tím takhle musíme nakládat, jakože myslím si, že daleko více těch hlasů pozitivních. Myslím si, že každý, kdo nás zná, tak ví, kolik do toho dáváme času, kolik do toho to. Za což vám samozřejmě kluci patří taky obrovský dík. Líbovi, Mildovi, Pavlíkovi,
Pak určitě i Nikše, která se k nám teďka po srazu vlastně přidala, která tam do toho taky přispěla všem brigádníkům, kteří s náma byli, což bylo prostě brutálně dobrý, no. Co bys ty, Mildo? Jaký z toho máš pocit z té akce celkově, z ohlasu lidí a... Ale tak určitě to byly neskutečný 2 měsíce, že jo, kde jsme si všichni jako šáhli na dno, ale ta sobota prostě jako potom ti to vrátí, že jo, to pak stálo za to. Jo, jinak všechno k tomu řekl Pavel nebo ty teďko, jo, prostě neskutečný. Yes. Mně se úplně líbily jako takový ty scénky zál, kdy prostě lidi moc nevědí, že jo, kdy my jsme třeba prostě ráno postavili ty stánky s tím jídlem a všechno a teď najednou prostě volej nám z města, že hele chlapi, vy máte jako na silnici nějaký stánky s jídlem a my nemáme akorát takových 20-30 cm, no, možná tam zasahujou, ale to musíte předat. Ale teď já jsem šel těma stánkařema, ty vole, a teď jako říkám, ale chlapi, budeme to muset čopnout, tady oni rozpálený ty oleje, neplný ty nudlí, vole, toho jídla. Teď já mu to říkám, on říká, tě mrdám, jako já to tady zbalím a nebudeš tady mít ani jídlo, prostě. Jako to kdyby prostě nebyli tak ochotní a prostě nechali se přemluvit, což prostě za to je taky prostě horský dík, tak jsme tam byli bez jídla, jako takových věcí, co se mohli posrat. Ty skákací hrady, že jo, nám furt vyhazovali pojistky, ty na poslední chvíli. Večer prostě nám tam liška sežrala v občerstvení pro děti, co nám tam vystupovali, jo. Ty jak tam hodil, rozsekal jsem se tam úplně. Ale to je ta padňace, k tomu patří. Yes. Bylo to jediný, co, tak prostě musíme fakt domyslet do příštího roku. Do příštího roku prostě, jestli tam ponechat ty kapely, nebo tam prdnou nějakýho DJ, jestli... Počkej, do příštího roku je pozdě. No, do tohohle roku, jasně. Do příštího ročníku. Do příštího ročníku, no. Jako, je fakt potřeba to, no, si sednout, protože my teďka jsme to nechali trošku i ustát, jako my v hlavě. Jako nějaký DJ by tam byl dobrý, si myslím. Nějaký pořádek, který by to tam rozjel, že jo? Určitě, no. Tam jde spíš o to, jestli jako ty lidi by vlastně od těch motorek, kolik tady tam hlavně přijedou, že jo, vůbec prostě fakt jako k té kapele šli, jo, jestli prostě to není jako trošku jiná akce, na druhou stranu, my bychom to chtěli dělat letos vlastně víc v létě, aby bylo daleko větší teplo. A je to hlavně i kvůli tomu důvodu, aby prostě lidi mohli vzít, protože pár lidí tam zůstalo s náma stanovat, prostě party, tohle sranda a druhý den se ráno jelo prostě domů, že jo. Až se lidi vyspali, odpočnuli se na to. Lidi zůstanou v motorech, si myslím, no. Jo. Ale víš, jako, že spíš myslím po té jízdě prostě. Víš, že jako, až dojedou tu jízdu, no, tak prostě, aby se začali s náma bavit, aby jsme prostě i my se trošku s těma lidma jakoby dostali do nějaký konverzace, pokecali jsme, co můžeme zlepšovat, co nemůžeme zlepšovat. Takže za mě 100% tady to, no, jako v uvozovkách vylepšit, nebo ne vylepšit, ale víš, jako dostat do nějaký dokonalosti. Teď už vás zjednala, když se vrátilo, tak většina odjela, Byla kosa, takže fakt jo. No a kluci, co vás čeká? Vládi kluci, co tě čeká jakože v roce 2025? Mě to čeká. Vím, že ty si teďka jako nezačal úplně šťastně, jestli nám k tomu něco řekneš? Jo, tak prostě problémy s močákem, no, to prostě u vozíčkářů je normální. A to zdraví občas teda nepřeje, no, teďko to bylo docela extrémní. Nevím, jestli se o tom můžu bavit jako dopodrobna, nebo... Hele, jako já budu rád, jakože, jako, mě to nedělá problém, klukům si myslím, že taky ne, a diváci si myslím, že to ocení, když... No, tak prostě vlastně já se cévkuju sám vlastně a špatně jsem si tam zavedl cévku, poradil jsem si močovou trubici, hodně jsem krvácel, nemohl jsem na záchod, tak jsem vlastně hned druhý den letěl na pohotovost do Motole, aby mi s tím něco udělali. A nakonec mi tam teda zavedli teďko permanentní cévku a mám furt problémy s těma zánětama a to, tak uvidím, jak to bude a když tak to já budu řešit dál, no. Ale jako bylo to docela nepříjemný zážitek, no. Každý chlap má rád své přirození, ale když pak vidí tohle, že jo. To je masakr, no. Je to tak, no, vole, piči. Mě tady půjčím péro, když budeš chtít. Jako, to by se hodilo, no. Tak to není moc co stát, víš co? No, to ne, jakože malý píny. To vypadá, když se ho chceš zbavit, ty jo. To tam vystřihni, jak tam nebudeš mít žádný holky, ty jo. Já stejně nemám čas, ty vole, to jenom děláme tady to, nic jiného neděláme.
Já jenom dělám tohle a chlastám, nic jiného neumím. Ale tak čeká mě, že jo, škola, zápasy, tréninky, chci si pořídit to auto hlavně. Hodně ulečím tátovi, protože ten pro mě furt lítá, že jo, jezdí se mnou všude a to, tak bude tam ta svoboda, no. Já vím, že o tomhle jsme se bavili i s Matym, protože Maty vlastně měl papíry, teďka mu vraceli papíry. Já jsem se potkal s Matem, no, vlastně, Yes. nedávno. Tak pro vás asi oba je to jako extrémní přínos, ne? Ten No, řidičák, jasně, jako, že no. to je prostě úplně jako nějaký change prostě. A víš co, jak se říká, sami. auto to je kundolab. To je další věc, no. Já třeba jako jezdím v Oplu Astra Caravan z 98. Jakoby já toho moc neulovím. Tak nějaký starší, ne, nějaký milf. Jedině Ne, ale prostě trojkový nějakou super prostě dobrý. 50 za Kundela. takovou maminku. Trojkový super dobrý kundola, ale bomba. Jo. Brácha na něm přemýšlí, ty jsi taky líbu vlastně si to Milda má na to GSX, že jo? No ale i to je kundola vždycky jenom od června do října, že jo? Jo. A A zbytek pak roku šetří. vždycky taky nastavím tu kapuci a chodím takhle, jezdím v tom autě po tom městě, aby mě lidi neviděli. Ale jen jak začne teplo, tak to... To mě Ať ví mě všichni, ale. vidí. To mě ví všichni. Je tak. Ještě plánuju Pitland, no, teďko. Ale až trošku bude líp počasí, podle mě to teď tam bude klouzat hodně, si myslím. Jo, tam je to v té hale, že jo, že to je trošku studený, tata. Tak jako- jsem přemýšlel, že jo, spojím se s Matym a dáme nějaký race. Můžeš i ty, že jo, můžete všichni. Můžeme, to je výzva, to jsme mohli A dát ještě, něco. že jo, tady v Praze jsem zařídil motokáry pro vozíčkáře, jsem tam volal, tak je tam jako zprouznili, už jsem tam byl asi 5krát. A Ok. úplně jako masakr. Kilometr dlouhá tráť, jako. A kde to je? To je v... Praga Arena, hele. OK. A jsou tam 2 pro vozíčkáře udělaný. Mega dobrý. Ale říkám ti, že pak doma necítíš ruce z toho, jak tam přidáváš ten plyn, tak Jo, to věřím, ty vole, to je brutál. No a No, máte mega. to říká co? jo. Teď ještě povídala, Díko, ještě. Jestli... No, že no nebys jako, bych si tam přivez postel, že by mě rovnou s tím motokáry dali na postel, že no. Dá si, vole. Tyhle, to jsi vyždímaný, jako já vím prostě, Ne. jak člověk není prostě zvyklý na ten pohyb, tak to je šílenost, jakože úplně. Jasně, ještě do toho říct a soustředit se na trať, viď? Masakr. Přesně. No, Láďku, Matýsku, tebe čeká co letos? No, Vítězství mistrovství České republiky. Ale já chci hlavně jezdit na motorce, přesně. Takže určitě z Motorriders Okay. a to mistrovství republiky Supermotu. Zatím asi jako tréninky vyzkoušíme. Ono tam už je to prostě trošku, už to nejsou jako úplně amatérský závody, licencovaný a zatím jsme se domluvili na tréninkách, jsou tomu ale otevřený takhle, podpořili mě v tom. Takže musím teďka dát dohromady i pořádný jako uchycení nohou, najít jako ten balans mezi tím, aby mi to ty chodidla držely na stupačkách tak, jak potřebuju, ale aby tam byla i nějaká vůle, ať se můžu hejbat na tom a v případě nějakého prostě většího pádu nebo prostě, když budu potřebovat, abych se z toho dokázal jako vypnout a hlavně v případě jako většího pádu, kdyby ta motorka měla jít pana Horel, tak to by jako nebylo dobrý, no. Teď tam zatím mám takový jako kurty, ty se jako osvědčily nejvíc zatím, no. Je to jako hodně pevný až jako takovým způsobem, že mi to trošku brání v tom pohybu, takže, ale prostě jako drží to jako tak, jak potřebuju zhruba, ale pochybuju, že by se ta kurta jako během nějakého většího pádu, jako že by to pustila, no. Kdyby praskla. Ale nevím, jak se to řešili třeba klipsy na kolo, než to by to předělat prostě na mašinu. Že zacvakleš botu a prostě vycvakleš. Jedna z možností, to je... Upravit si na tu boty na mašinu, aby to prostě vysoký, ale ze spoda prostě klipsnu na kolo. To je právě jako v plánu, no, tohle, to je v plánu, to je nebo jedna z možností, to je SPDčka z kola. Vím teďka, že jsou i magnetický SPDčka nebo vyloženě nějaký magnety, něco z toho, no. A prostě to tam dát a vyzkoušet to, uvidíme, co z toho bude fungovat, jako, no. Tak ono asi tady to je hodně jako pokus omyl, ne? Jakože moc asi takových jezdců na motorkách jako není, ne? Na světě, který jezdí na vozečku, nebo jako... Víš, jak to jako koukal jsem, že jich jako pár je. V Americe hodně, si V myslím. Americe, po Evropě je jich asi taky pár. A viděl jsem i nějaký, on mi to právě posílal Denis Pitlandu, když byl na AIDSMA 2 roky zpátky a já jsem si to neuložil. Tam to měli vyloženě vystavený nějaký prostě magnety.
OK. Ale to nějak vymyslíme, to už je to, už to mám to. Tohle musím Ale určitě, 100%. chci hlavně jezdit, závodit, trénovat, trávit čas s těma lidma a to je prostě moje přirozené prostředí a je to moje léčba, tohle to všechno, hlavně ty motorky a dát se hlavně prostě zase do kondice fyzicky, no. Jakože cítím, že mám ruce neprotažený, poskracovaný svaly, všechno, jako to tahá, bolí, no, prostě ochablí. To máš plán do toho vlítnout už teďkam v lednu? Nebo pomaličku ještě Jako březen? Cvičení? Přesně tak, do toho tréninku. Jo, to už cvičím teďka, to bude chvilku trvat, no. To Jasně. už cvičím, už jako právě, ať jako každý den, pořádně nějak. Ale jde to pomalu, no. Jak máš relativně ještě dost času, když tak ne? Máš relativně dost času ještě na tu přípravu. No, já si myslím, tak jako abych se dal dokupy, aspoň tak, jak jsem byl v té kondici předtím, ty nejlepší, takže to bude jako půl roku určitě, no. Jasně, no. Ne, tak jako každý z nás, kdo někdy byl cvičit, tak ví, jak je prostě kondice pro to tělo důležitá, zvlášť pro vás dva, že jo, když prostě jste na vozejku, tak je to ještě o to těžší, prostě musíte, vole, se potýkat s věcma, co my v uvozovkách jako neřešíme, takže prostě to zdraví toho těla je prostě mega důležitý, no. Já jsem chtěl, no, teďko vlastně celý ty vánoční prázdniny chodit do fitka, že jo, pořádně to, ale jako měl jsem furt problémy, bylo mi zlé, že jo, takže jsem... Hlavně ty vole po Vánoce, to je těžký pro mě tam dojít, ty vole, to jsem zdravej, ty vole. Jo, ale salátek, že jo, říkáte. To totálně, to prostě, prostě jsem v říjnu dělal ty výběrka a mám kámo 14 kg nahoře. Já jsem doma Jo, že ty pak na 5 dní vypneš, vole, a řekneš, že bys chtěl chodit do fitka. Takový. Počkej, jak to vysekám zase na to léto. No to jsme zvědaví. To jsme zvědaví. No a co vy, borci, vůbec? Co byste vylepšili na srazu? Co vám se jako nelíbilo, co byste třeba udělali trochu jinak, co byste chtěli třeba, aby tam bylo, co by tam nebylo? Nějakou konstruktivní kritiku. Pojďte. To je na nás s vás Ládíkem? Ty jo, asi... No, protože tyhle ty tři to tady budou jenom chválit, ne? A pak lidi nás sežerou, že jo, tak to taky umím pochválit sám sebe. Dobře, jako mě něco napadlo, no. Mě něco napadlo. Jako víc prostě jako kriplu, jakože ne jako tak, ale jako prostě, jak je vklad Rubek, keep respect, ne, třeba. Jo. Hele, jsme spojený s keep respektem. Ono upřímně, to takhle jako původně jako mělo být, kámo, ale tím, že prostě je to strašně těžký vůbec jako ty vole tam nikoho dostat, tak je to strašně složitý prostě. Víš, jako my tady to úplně, tady to si myslím, že se bude jako zlepšovat tím, že se o nás bude víc vědět, tak bude jezdit víc. Prostě víš, my jsme jako nikomu absolutně nezabránili, naopak budeme rádi, prostě čím víc handicapovaných lidí přijede, tím my budeme radši. Ale tím, že prostě my to jako nemůžeme tady to zařizovat, prostě my to dáme do světa a kolik lidí přijede, tolik lidí přijede. To je stejně jako s motorkou. Víš, jakože... Takže určitě to zlepší, si myslím, ale to bude jako lepší rok od roku, si myslím, tady to, no. Ale určitě tu špinilou jízdu bych jel s váma, ale sice třeba autem, ale tady ten rok bych to dal s váma. Yes. OK. Ono o tom není problém, i vždycky z té party někdo dostane v autě, dojde třeba s dronařem někam do města, aby to vypustil nahoru, někde v centru, můžeš příště takhle se svý A nebo jako na čtyřkolce, no, třeba. Nebo tak. Okay, no. Dá se to jako, když se to prostě včas pak ví, tak se to dá nějakým způsobem dopředu domluvit, jenomže sami jste viděli, jaký prostě ty vole, jaký je to prostě chaos, jo. Je to jazda, prostě jako co si budem. Takže je to prostě šílený, kámo, v ten den, pak každý po tobě něco chce, každý prostě jako tohle tam, do toho prostě ne problémy s policií, ale prostě taky se jim asi nelíbilo, co my tam děláme, i když si myslím, že jsme tam úplně jako nebyli žádný prostě piráti silnic, tak takže tak, no, je to prostě v ten den už se to řeší jako strašně blbě ty věci, no. Ale zase ale prostě fakt, jak říkám, byl to první naše taková... Ale jako bylo to parádní, jako povedlo se vám. Jsme to nemohli udělat dokonalý, aby se mohli někam posouvat. Yes. Přesně tak. A mě si pamatuju, jak jsme si říkali, že po spaněci si neotevřeme pivo a k tomu pivu jsme se dostali ve 4 hodiny ráno. Ve 4 hodiny ráno jsme, jak tak měli všechno uklizený, spočítaný prostě, ty vole. Já jsem si prostě myslel, že jako odjede se Španělka a mám volno, víš.
No, nemám, no. Jakože šílený. Hlavně jako to, no, jako šlo vidět, že prostě jsme si toho každý nám dal trochu víc, než je zdrávo, víš, že prostě já jsem tam prostě běhal furt jak pometlo, jo, protože samozřejmě chceš mít všechno jako v úvozu konalý. Jako my s Matem jsme se tam taky naběhali, jo. To ranes, no. No a co přeji, Matýsku? Co bys změnil? Jako, ještě no, Co bys změnil, co bys vytknul, že bylo dobrý? Policajti. Pochval nás taky. mně se celkově ta akce líbila, bylo to jako hodně živý, bylo tam spoustu lidí, takže seznámení se spoustou lidma a vlastně i to, že to bylo jako koncem jako září, prostě to počasí bylo krásný přes den, teda večer jako teda byla To je pravda, to je pravda. A jediný jako, co mě se teda jako jediný jako nelíbilo, tak bylo tam až moc jako kontroly prostě na nás, nebo jo, přitom jsme byli hodní, jako nic jsme jako Nezlobili jsme. no. A to je jako jediný, jo, jinak to bylo super, bylo vlastně, jo, jako je to výhoda i nevýhoda toho místa byla jako tím, že tam byla ta kontrola, hodně, jak to místo bylo jako absolutně super, tím, že tam bylo třeba to zázemí, byly tam ty záchody a Ta voda, že jo. Tam je to hezký. To bychom právě jako chtěli, my jsme to takhle chtěli tam dělat od začátku, prostě od té doby, co my to jako měli v plánu, tak jsme chtěli Mostecké jezero. Tím, že nám teďka prostě most vyšel vstříc a letos nám dost pravděpodobně vyjde vstříc jako v termínu, který my chceme, zhruba prostě v létě, tak to bude prostě úplně boží. Vem si, že prostě vezmeš, můžeš si jít vykoupat do té vody, jo, přijdeš schlazený nahoru, zase prostě dobrá nálada tohle. Takže myslím si, že jako místo lepší ani není, hlavně co si budem, když prostě si stál na tom pódiu, což taky krásný pódium, že jo, lidi z Carvos, prostě Barča s Martinem prostě nám udělali ty plachty nádherný, jo, všechno to bylo prostě, bylo to fakt hezký, a pak když to viděl s tím hněvínem, jak zapadalo to sluníčko a to, hej, fakt to bylo hezký. Prostě. A co ty, co podmoly tam pozvat? Hele, mám na Libora číslo, na Keep Respektu jsme si vyměnili číslo. Protože to by taky jako natáhlo lidi, když to tak vezmeš. No, my jsme ho zvali, ne, přece, Mildo. Když jsme byli na tom Keep Respektu, tak jsme s ním mluvili, jo. Hele, víš co, ono to je složitý, vlastně Libor s Filipem vlastně jezdí hlavně vystoupení teďka už, jo, což jako úplně chápu, prostě ty vole už jsou to slavní osobnosti, to už jako není, že to, a oni vlastně na Keep Respect jezdí, protože to je jejich domovina, že jo, oni jsou oni tam od někať jsou prostě, takže i skrz to nás prostě absolutně neznají, což absolutně chápu prostě, jo, na druhou stranu, hele, uvidíme. Myslím si, že se k tomu určitě dostaneme, ale taky prostě jako musíme si hrát s nějakou finanční stránkou, že jo, taky. No, to je jasný, no. Prostě každý tady z nás chodíme do práce, každý nosíme domů 3 5 a já si prostě nemůžu dovolit do toho nacpat 100, brácha 100, Pavel noce vůbec to vyplešťal těl oba dva. Taky to čeká, neboj se. Měli trable teďka s tím merčem, takže sami víte, jak to je. Prostě jako když něco člověk řeší, tak to má strašně jako moc strastí, ale v komplexu si fakt myslím, že to bylo jako dobrý, bylo to dobrý. A určitě dobrý point, s těma podmolama, určitě dobrý point, taky jsme to probírali, takže... A víš co, to se můžeš dostávat postupem času fakt jako úplně k jiným jménům, že jo, právě v podmolovce brákové. Jako, já vím, že to k tomu nesouvisí, ale třeba nějaký sportovní káry ještě tam, ale tyjo, to k tomu... To my jako... úplně neděláme. Právě, jo. Hele, na 4 kola se pěkně vyser, jo? Sám máš 2 a musíš mi přidávat. 4. 4 právě. Jo, 4 právě, jo. Ne, uvidíme. Ale tady to je všechno, víš co, to je... Třeba jednou uděláme akci pro auta. Myslím, že spíš teda ne. Že ne, já myslel, jako, že to bude jako mixovaný, víš? Jo, že víš co, zase kámo, parkoviště, kam to nerveš. Jo, jako to parkoviště, to by se muselo jako rozšířit, no, to by muselo být prostě jako... až nahoru, jako na Benďák, si myslím, no. Nevím, no, jako je to strašně moc prostě věcí, jako fakt těžký. Nic, kluci, máme něco do nějaký volný debaty? Napadá vás někoho, co bychom mohli probrat? Máme posledních 5 minut. Tak za mě asi všechno, ne? Řekli jsme si, co jsme potřebovali.
Já kluci moc děkuju, že jste do toho s náma šli. Byla to sranda, ty vole, jakože mě pak i štvalo, že jsem tam s váma netrávil. A doufám, že příští rok zase někoho vyberete a pomůžeme mu společně. Yes, to prostě já hlavně doufám, že jakoby s náma budete spolupracovat i nadále, že jasný. prostě se tam objevíte, že prostě tady tím to jako nekončí. Tak že, jako že tak, jo, můžete být furt součástí. Yes. A to my jsme se i o tom bavili, že jo, jak s Ládíkem, tak s Matým. Já prostě nechci, aby tím, že mi tady prostě vzali, předali vám peníze od lidí, takže jako nenou ende šluz a nazdar, ale ba naopak prostě chceme, aby teďka prostě vy jste do toho šlápli s náma, aby jste třeba obepsali právě kamarády, handicapovaný a tak dále, kterým, co si budem, pomůže i prostě občas to, že slyšejí, že to prostě bude fajn, víš, že to bude dobrý. S Matým jsem se tenkrát dávno volal, Matý mi říkal, jak je to na píču, jak je to prostě jako úplně v hajzlu, ale prostě, co jsem ti říkal, prostě víš, jako life is only one, víš, jako že to bude dobrý prostě, kurva. Není prostě jako proč nad čím plesat, jsou tady lidi, kteří tady prostě nejsou, víš, že mohli tady s náma být, nežijou, jsou na tom prostě ještě daleko hůř než vy jste prostě v úvozovkách se strašně líbilo, jak jsme byli u Ládíka, jo, a teď on mi říká, jo, tady ten mě srazil na florbale. Říká, on byl celkem zdravý, on jenom neměl nohy. Říkám, no, ten zdravý kluk vlastně. Ne, a to je právě ono, víš, že prostě můžeme se tady spolu smát, zavoláme si po novém roce, prostě jo, vole, jste oba dva fišáci. Hlavně jako ten černý humor, no, jako nějaký muzičkáři to berou moc osobně. Prostě to je jako špatný, já vás prostě beru jako úplně sobě rovný, víš, jako to, že prostě seš na vozíčku, neznamená pro mě vůbec nic, pro mě jsi prostě furt Láďa, furt Matej a tady to je Milda, tady to je Pá, tady to je Libora, nazdar, víš, jakože no, já to neřeším. To je jedno, jestli stojíš, sedíš, chodíš po hlavě, nebo chápeš. Je to tak. Každopádně, kluci, my vám moc děkujeme. Pojďme se pomalinko rozloučit, protože nemáme na disku kapacitu nahrávat díl. Takže příště pořídím větší disk. Nejsou peníze, no, vole. Ale finance, no, musíme našetřit ještě. Každopádně dík moc, děkuju Matej, že jste si nás udělali čest, taky Ládíku. Jasný, Já taky děkuju. Já děkuju, no. Taky Poznám Moc krát díky za spolupráci, moc krát díky a díky, že jste součástí této organizace. Díky moc. Je to tak. My vám taky děkujeme. Hele, lidi, děkujeme moc. My jsme si rádi pokecali, mějte se hezky a Mějte se. vidíme se na dalším ročníku Most Night Ride Fest. Zdar. Zdar. Čabas. Zdar.